dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Těší mě, děkuji, uctivě, dobrý večer. Musím vám říct, víte, že já tady nadávám pořád na novináře, myslím si, že oprávněně, a nejenom na český, na světový, myslím si, že žurnalismus jaksi odchází do nenávratna z těch pozic, který kdysi měla, z principů, který kdysi zastávala. Četl jsem si o tom v americkém takovém časopise, který se tomu věnuje vývoji médií za posledních 20 let, a on se věnuje těm problémům, který vznikají teď v té vzepjaté atmosféře ve Spojených státech, kdy vyhodí některý novináře i z předních listů, z New York Times a tak dále, za to, že umožnili zveřejnit nějaký názor, který považuje pak zbytek redakce za nevhodný. A když jsem si to tak čet, což se přesně naplňuje to, na co nadávám já, tak tam vysvětluje tenhle ten autor, že o tom mluvil s takovým mladým novinářem, že přece byl takový zvyk, že se vždycky uveřejnil jeden pohled a protipohled, nebo jeden názor a druhý názor, dva názory, jak tomu se dali ty data, ale názory byly vždycky pro a proti, stručně řečeno. A že ten mladý novinář mu řekl, ale to není potřeba. Jsou témata, kde jenom jeden názor a ten je správný, čili ten proti nepotřebujeme. No to jsme tu měli 40 let. Já si ty názory pamatuju do dneška. Chraň nás pán Bůh, chraň nás pán Bůh.